Tak já vás zdravím. Dneska je středa 16. Já mám konečně opravené Iveco. Že Iveta by měla být v pořádku. No a já mám dneska nakládku akorát v Holíči. Je to někde do Německa. U Stuttgartu. No a pak ještě možná nějaká dokládka. Tak uvidím. Takže ještě jsem teďka mluvil se šéfem, tak možná ještě bude nějaká dokládka, takže ještě budu možná vyjíždět dneska do Německa, protože zítra je u nás státní svátek, ale to by musela být nějaká vykládka, co by se dala vyložit zítra ještě, no. Tak uvidíme, co bude, no. Tak já se vám pak pozvu z cest. Jinak, proč bylo Iveco tak dlouho v servisu, to taky nevím, měli to dělat 9. Týden se čekalo, než to bylo objednané. No a pak řekli, že až 12. Do 12. se k tomu nedostali a začali to dělat asi 14. Zatím nevím, zatím to jede dobře, nic se nerozjecí. Uvidím, až naložím a bude někde mírný kopeček, co to udělá. Měli tam nějaký regulační ventil na turbu. Přitom vlastně to turbo bylo dávané nové komplet asi 2,5 měsíce zpátky, nebo 3 měsíce už je to. No, ale na tom novém turbu odešel regulační ventil. No. Tak se ještě uvidí, co až to dneska zatíží, co to bude dělat nebo nebude dělat. Chápu v tom případě, proč se k tomu dosvěcovalo i akučko. To ne. Tak já bych měl být na nakládce a jsem tady. Po 300 metrech dojezd na místo určení. Jasně. Koně, já jsem si tak odvykl za těch 2,5 týdne. Během té doby jsem byl akorát jednou, než to dali do servisu, tak jsem byl v Brumově. Ještě s tím rozbitým autem. A jinak jsem byl doma. Jsem si sice doma udělal všechno, co jsem potřeboval. A jsem tady. Tak, jdu se tam nahlásit. Takže tady někde PR2, před PR2 doprava, za PR2 doleva. Máme tady nakládku nějakých asi 30 boxů nebo palet, nebo co to má být, ani nevím.
se tam jdu podívat. No, nevím, nikde žádný zvonek. Nikde nic. To je tak, když člověk něco hledá a hledá. Asi tady. Tak, to jsou prázdné boxy. Takže to ani nebudeme kurtovat. Takhle naložené.
Brně ještě jednu dokládku, dvou palet. Takže tady to naložím a jedu domů a vyjíždět budu už zítra ráno. Protože to musím v Německu přeložit zítra kolem oběda, je to u chámu. No a pak pojedu na Stuttgart a tam dáme velkou pauzu a složím to a něco naložím zpátky a švihám zpátky. Tak jo. Já to tady musím najít. Tak z předešlého videa, nebo z videa předtím, ne, z minulého, tak já tam měl dotaz, kam bylo nejobtížnější zacouvat. Ať jsem přemýšlel, jak přemýšlel, tak zatím asi nikde žádný problém takhle, aby se nedalo zacouvat, nebyl. To něco je obtížnějšího, jednou
jednou asi ve Francii, tam jsem vezl do nějakého masokombinátu takové ty polystyrenové misky, na které se dává maso a pak se to balí do vákua. Tak tam prostě byl akorát vjezd z hlavní cesty, takže pardon, mám telefon. Zase reklamní průzkumy. Ta ani asi nechápala, jak to rychle položilo. To jistě má jasu raz, dva hotový. No, abychom se vrátili k tomu, nevím, ta nikde asi žádný vážný problém s couváním nebyl. To bylo spíš, že kolikrát problém najít tu firmu, nebo že třeba udělají navigace vás do té, vede do nějaké ulice, kde ta firma je, a prostě oni tam třeba udělali před dvouma měsícema jednosměrku a ta navigace to samozřejmě neví, jo. Neví to kolikrát ani googlácká navigace, jo. Takže což se mi stalo několikrát, jo, že odbočte doleva a pát zase podívám, a, ale jednosměrka. Jo, takže potom vlastně najít si cestu na mapách, kde by se tam dalo zhruba dostat. A jinak s couváním do asi ne, žádný problém. To spíš problém je, když kolikrát v Německu člověk hledá parkovací místo, tak kamiony jsou naštosované a teďka jediné místo tak je za nima, jo. No, tak prostě se člověk nahrne hned jim za prdel, a aby tam projeli další kamiony kolem mě. No a teďka někdo si stoupne, třeba to hodí před vás. A já když mám vyjet, tak já když ten vlastně stočím volant doprava a chci vyjet, tak abych objel toho, co je přede mnou, tak doprava, nadjet si moc, aby ho nevzal vlekem, ale zase jak to srovnávám, tak ten vlek mě vyletí metr doleva. A jednou jsem takhle vzal návěs kamionu, jo. Jenom světle, jenom tykadlem, jo, takže na tohle to si musím dávat pozor, ale jinak žádný problém. No, že ten vlek, když to vytočíte doprava, tak ta prdel se dá taky doprava, ale jak to stáčíte potom na druhou stranu, tak ta prdel strašně moc vyletí vlastně doleva taky. Jinak to couvání, to je dá se říct, jak osobák s vozíkem, akorát, že tady toto je další. Kde vlastně potřebujete na to auto, na přední část, větší manévrovací prostor. Vy holky stepujou pořád? Já myslím, že už to vymizelo. A nádhery tady stojí i v dešti.
pamatuju doby, v 90. letech toho bylo plno, když jsme jezdili přes Strážný, nebo to bylo neskutečné. To bylo nasázené kolem CSD houby v lese. Byl vykulený, co to je, proč to je. Jo, 90. Totální chaos a bordel všude. Ono to sice nevymizelo dneška, ale tenkrát to bylo moc. Já si vzpomínám na tom na Strážném, tak já nevím, vraceli jsme se tenkrát z Francie, no a vezli jsme auta na převozkách, no vlastně na francouzských značkách, nás se to pojistilo a jelo se s tím po holce. No a tenkrát jsme přejeli Strážný. A člověk už utahaný a byl rád, že přejel české hranice a tady to. No a teďka tam jich stálo, no a teďka jsme projížděli kolem autobusové zastávky a jedna ju tam trhla vodou z petky, jak toto. Tak jsme stáhli okno a řveme na ní, že to chce vydezinfikovat vápnem. No a ještě něco, ale to už to videa říkat nebudu, ne? No a pak jsme si uvědomili, kam blbče jeden, ta zavolá kurva svého pasáka, tyhle, a ten vás tady zabije. Tak plný plyn a dráha pryč, no. A co nezapomenu do smrti. Začne sněžit. A si spíš myslím, že to velké sněžení přijde až zase tak přes dny. Tak jako každý rok. Tohle to vypadá, že člověk jede do Německa. To snad není možné. Už nejenom na dálnici, ale i na normálních cestách. To mám ještě 18 km na vykládku a budu rád asi, když tam do těch 12 hodin dojedu. Tak to tady vypadá. Tak, spal bych. Za těch 20 dní si člověk zvykl. Já jsem si dal vždycky po obědě akademickou a je to velmi nakažlivé. Hned si na to člověk zvykne. A teď budete leštit zrcadla, jo, v tom mokru. Tady budeme asi s oranžovou kontrolkou spojení spolu a navždy. Iveta se rozhodla stále protestovat. No a všechno tady kvůli tomuto. Tři pruhy do jednoho a je to. Tady byla rana. Přijeli čističi a čistěj silnici. Nečistěj, kecají. Kdyby radši vyčistili a zmizli do prdele.
vás zdravím, dobré ráno. No, posraná firma Miller, kurva. Chodím tady už půl hodiny, posílají mě od dveří ke dveřím. A nikde nejsem správně. A teďka jedu do třetí firmy. Je dobrý. Prostě Němci to musí mít vždycky komplikované. Trubky jedny. Takže tady mám nacouvat, jo? No. A já jsem moc to... Jardo, já tě zdravím. Tak tady máš to podsouváníčko, co jsem chtěl vědět. Toto je opravdu to nejhorší, co jsem zatím couval. 16 metrů nebo 15,5 metrů jsou prava. Ale nakonec jsem se tam dostal. Že v pohodě. Chlapec s DPDčkem nebo GLSkou má smůlu teďka.
Tady máme asi nějaké přívěšky. Je to buď pro Porsche nebo Bentley. Nevím, pro koho to je, co to je. To jsou asi oka na katapult. Jestli Porsche bude za chvíli Boeing, tak aby mohli vyletět i se sedadlem. Tak já jsem na cestě na nakládku. Buď tam budu mít 3 nebo 5 palet, to se ještě neví. Mě mají dát vědět. No a pak asi ještě něco, no. Uvidíme. Tam jsem strhnul přes 2 hodiny na té vykládce. Mám všechno pohodě na tom vyřízení papíru, všechno. Na čekání, než přišel vyštěvkař. Tady se musí v zimě dobře jezdit, jak napadne sníh. Jsem nakládal 5 palet, ale ani jsem to nenatáčel. Fučí tady, prší tady, to je hrozné. Tak, automaticky se otevři, dělej. Dělej, není čas. No, a ještě do Ilshofenu. Tam je 2x2 metry na 100 na 100. Tišnova, snad to bude všechno, boha jeho, je pátek a já chci dojet dom na víkend. Tady tyhle ty malé firmy, to je v pohodě, tady je to všechno cajk. No, není jak ty spedice a automotiv. Tady je aspoň každý přivětivý a to. No, spedice a automotiv a to je vždycky na mrtvicu. No, tak já jdu nakládat ještě 2 palety. Ale tady bohužel nikde nikdo. Pátek už nikdo nedělá. Tak jsem zvědavě dlouho tady stvrdnu. A už někdo jde. Halo? Hirladen, 2 palete, GDP, Tišnov, Čechische Republik. Okay, musst du kurz warten, ich mach diese fertig, schnell. Ja, die warten. Ja. Okay, danke. No. Takže asi takhle. Musím počkat, až naloží kamion. Pěkné. No nic, já udělám aspoň pauzu, teďka 30, nemusím to dělat někde bokem. A hotovo. No
takže já se s váma tady tímto rozloučím. Já už potom pojedu po dálnici, dneska stejně ani domů nedojedu. Nebo musím udělat devítku pauzu a dorazit to ráno. Počítám, že dojedu, vezmu to spodem a počítám to, že dojedu někam, já nevím. Tábor nebo někde tam. No to tady musím počkat, nevím, jak dlouho mu to bude trvat, to je minimálně půl hodiny, než to naloží. Takže... No nic no, já šéf dneska objednával auto do servisu znova, protože už to, co udělali minule, že to bylo čidlo turba, tak to není pravda, protože jak jsem s tím jeden den vyjel, tak v pohodě druhý den, jak jsem říkal, se to znova hodilo do nouze a teď už kontrolka řízení motoru svítí stále, takže nevím, jak to bude nebo nebude, co zas bude nebo nebude, takže se uvidí. Nicméně nevím, proč se to tak sere, ono to má 331 tisíc, já jsem s tím najel 200 tisíc, co to mám. Ale elektronika, no, samá elektronika je to. Takže jo, budu se snažit vydat další video co nejdřív. Jardo, tebe zdravím, doufám, že ti stačila tahle ta odpověď na to couvání, viděl jsi to sám tam. No a děkuji vám všem za odběry, za sledování, ať už odběratelům, odběratelkám a i sledujícím. Tak jo, mějte se zatím. Čau.